to, elevátor je nějaký slabý. Tak mají malinký, no. A ty manévry to dělají, to je brutální, to se strašně rychle to točí. Teď mám pocit, že nějaké se vypadlo rádio. Jdu tam na malý plyn a ztrácím sílu. A ty světla. Ty mění zleva doprava úplně jedním tím brnknutím. No jak kdy jako? Co se stalo?